na začátku by jsem chtěla poděkovat všem, co přišli a všem, co tu byli loni a jsou tu zase a všem, co přivedli svoje kamarády, protože to přesně je to, co chceme tvořit, abyste stále přiváděli více a více kamarádů, kteří by nám pomáhali vytvářet tuto krásnou energii. A že je tady taky hodně dětí, ano, Julinka mi tady správně napovídá. Teďkon bychom vám chtěli, nebo spíše Julinka, zaspívat písničku o harmonii, která k nám přišla jednoho dne, kdy Julinka mi ukazovala, jak krásně umí hrát na klávesi a hrála tuhle píseň. A mě hned naskočily slova pro tento svátek harmonie. A jsou v něm obsažena slova, která se týkají jak ohně, tak vody. A chtěli bychom každý rok přidávat jednu sloku, tak jak to bude přicházet s tou energií. Krásné slavnosti harmonie se budou odvíjet a plynout v krásném živlu vodě, tak právě i dnešní toto zahajovací představení bude o vodě. Thank you.
6 years old. I'm wearing a little... They mají učovat, vychovávat to dítě, když neumírá. People, and I could go on and on. A já můžu pokračovat, Daře. But if he taught me something through a personal experience... Tak tomu potom budu rozumět. But I invite you to very carefully study what you're going to see. You see? Co tam vidíte? You see a circle? Circle, ano, kruh. What else? Já jsem tam viděl hlavu. He saw a head. Ale Indiana nějaký. Of the Indian, actually. Okay. Okay. Hey, uncle. Uncle. I'm still trying to figure it out over here. Já se snažím stále na to přijít. My uncle's... daří, můj milý, a jak se daří, mé milé. Jak se ti daří, můj milý, a jak se daří, mé milé. Jako obřízce bílé, která se na poli kloní. Oh,
paníček, tady jdeme. Tak, Roberte, gratuluju ještě jednou. První fleč, 1677, Kačinka, potlesk. Kačinka Malimánko a druhé místo, 1713. Ano, úplně shodou okolností další naši kamarádi, ano, není to, je to úplně fair play. Čau, kámo, ty jsi vyhrál, gratuluju. Který máš, to? Jednu každý. Výborně, zvednete nahoru, kdo vyhrál, tohle jsou, kteří vyhráli, děkujeme.
tančí po obloze a nedopočítá si. Chtěla bych najít způsob, jak tančit s ní. Vlku, víš, proč tu jsme? Nevím, Baba Jago. Ti lidé mají něco, co potřebujeme získat. A co to je, Babo Jago? Voda kosti. Hledej, musíme ji najít stůj co stůj. Hle, mám to! Nekřiš tak na hlas, nebo někoho. Co pak se děje, jasná hvězdo? Zlobíš se snad, že musíš být mou ženou? Ale vůbec ne. Jak tě to napadlo? Jsi smutná a já nevím proč. Podívej se na oblohu, Timure. Vidíš hvězdy, jako malé tančí. Chtěla bych tančit s nimi. To by chtěl přece každý, tančit s hvězdami. Ale to přeci nejde. No právě. Nebuď smutná, ženo moje. Když nemůžeš tančit s hvězdami, zatanči si se mnou. To je přece skvělý nápad.
my začneme koncertík nad věžemi. Tam, kde jsme přistali, tak tam začneme. Thank you.